Lukáši, České Budějovice se sice porazili 7-3, ale nebylo to nic lehkého. Jo, my jsme neodehráli dobrý zápas vůbec a myslím si, že pak v té koncovce toho zápasu jsme byli trošku šťastnější. A pak ke konci už nám to tam napadalo, ale do toho stavu vlastně 4-3, tam pak měli nějaké šance a mohli klidně vyrovnat. Naštěstí tam byl Roman Vil, který nás párkrát zachránil a pak to tam už napadalo, ale to bylo štěstí. Bylo pro vás těžší se do toho zápasu dostat po té repre pauze? Já si myslím, že jo, tak ta pauza je vždycky taková složitá v tomhle, že se dlouho nehraje, hodně se trénuje a toho, takže jsme byli jaký stvrdlí a trošku nerozehraný, ale myslím si, že hlavně ten náš, jakoby v hlavě jsme si to nesrovnali, že musíme hrát o to jednodušejc a o to víc bruslit a spíš hrát za nima a my jsme si tam dávali nějaký krásný nahrávky na modré čáře a oni nám z toho pak ujížděli a měli hrozně přečíslených. Jaký to pro tebe byl zápas ve svém rodném městě, kde jsi se nakonec i gólově prosadil? Jo, bylo to hodně zvláštní a u fanoušci mě taky pak na konci dali najevo, že nejsou spokojený, že jsem dal ten vítězný gól zrovna, ale a takový to je, já jsem se snažil k tomu přistupovat jako k jinému zápasu, ale samozřejmě, že to bylo zvláštní a trochu divný. Přišlo se třeba podívat hodně lidí z rodiny, známých? Jo, byla tady celá širší rodina a děkuju, že se přišli podívat. Hodně kamarádů se přišlo podívat, takže o to bylo speciálnější a o to víc mě mrzí, že jsem třeba ani nepředvedl takovou hru, třeba na kterou jsem zvyklý. Nakonec 7 gólů, může vás tady to nakopnout do toho závěru základní části, protože ten zápas nebyl vůbec jednoduchý, dlouho to vypadalo, že třeba bude i remíza. Já nevím, jestli nakopnout to, že jsme dali 7 gólů, spíš opravdu, že jsme to zvládli, když se nám nedařilo a nehráli jsme dobře, tak takový ponaučení do dalších zápasů, ale je dobrý, že jsme vyhráli, když jsme nehráli dobře a ono i to se počítá, protože ne vždycky máte dobrý den a nehrajete úplně super hokej, ale je důležité to vyhrát. No. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.